Ahoj, já jsem Pirát Aladex a tady v té truhle mám karty mrtvýho muže. Karetní hra, ve který budete pokoušet svý štěstí až na hranici možností. Když to připísknete, tak nebudete mít vůbec nic, ale těm, co se nebojí riskovat, ty budou mít kopu zlatá. Jestli mi nevěříte, tak se pojďte se mnou podívat. A to, co mám na hlavě, je můj pirátský klobouk, jestli jste to náhodou nepoznali. Karty mrtvého muže je karetní hra, kterou si zahrajete ve dvou, ve třech i ve čtyřech hráčích. Do hodiny se vejdete se 4 až 5 partiemi a hledat poklady se můžete vydat už od 10 let. Ale pokud máte Filipa, možná vám může být i míň. Mrkneme se, co se v téhle epesní krabice nachází. Tak především karty kořisti, které na sobě mají barevné obrázky a čísla. Referenční karty s průběhem hry, které využijete ale také k tomu, abyste vylosovali začínajícího hráče. A přehledové karty, na kterých jsou efekty a symboly objevující se na kartách kořisti. Zmíněné komponenty využijete v základní hře. Ale k dispozici je například také 6 karet variant, které modifikují pravidla tak, abyste si užili nějakou specialitku. Můžete také použít karty mořských panen, abyste si zahráli variantu s mořskými panami. A nebo si každý hráč může vylosovat nebo vybrat některou z postav a získat pro sebe speciální schopnost. Podíváme se, jak si připravíme základní hru. Na kartách jsou čísla od 2 do 7, jedinou výjimkou jsou mořský pany, který mají čísla od 4 do 9. Vezmeme od všech druhů nejmenší hodnoty, to znamená 2, a u těch zelených potvor 4. Karty zamícháme a dáme si stranou jako odhazovací balíček. Zbylé karty vezmeme, zamícháme a vytvoříme tak balíček lízací. Zamícháme přehledové karty s průběhem hry a každému hráči jednu rozdáme. Ten, kdo si vylosuje kartu s pirátem, bude začínat. Zejména těm hráčům, kteří hrají poprvé, můžete dát přehledové karty s efekty karet kořisti. No a teď už se můžeme vrhnout na poklady. Pojďme se podívat, jak se to vlastně hraje. Hráč, který je na řadě, postupně vykládá karty z lízacího balíčku. Jakmile otočí kartu, která má okamžitý efekt, jako například zde červené dělo, musí jej okamžitě vyhodnotit. Ale k efektům jednotlivých karet se dostaneme za chvíli. Hráč vykládá karty tak dlouho, dokud se nerozhodne přestat a vzít si vyložené karty jako svoji odměnu. Nebo do té doby, kdy otočí kartu s obrázkem, který už se vyskytuje mezi vyloženými kartami. V takovém případě musí všechny karty kořisti vzít a odložit na odhazovací balíček. Efekt poslední otočené karty se vůbec nevyhodnocuje. Na řadě je potom další hráč. Hráči si před sebe získané karty vykládají rozstříděné podle jednotlivých barev a zároveň seřazené podle velikosti od nejvyššího čísla po nejnižší. A kdy hra končí? Ve chvíli, kdy některý z hráčů vezme poslední kartu z lízacího balíčku. Tu jako obvykle vyhodnotí a poté všichni hráči spočítají svoje skóre a určí, kdo je vítězem. Kdyby se stala tak nepravděpodobná situace, že dva hráči budou mít stejně bodů, vyhrává z nich ten, kdo má vyloženo více karet.
Máme tady rozehranou takovou malou partii s Pepou z druhé strany. Čau Pepo. Ahoj. A na příkladech bychom vám ukázali, jaké jsou efekty obrázku na kartách. Na řadě jsem já a otočím mořskou panu. Tak ta nemá žádný efekt v základní hře. Pouze karty mají hodnoty od 4 do 9, na rozdíl od ostatních druhů karet, které mají hodnoty od 2 do 7. Samozřejmě, pokud bych otočil druhou zelenou mořskou panu, jsem trop a musel bych ji odložit na odkládací balíček. Trošku si zašvindlujeme a proházíme karty v lízacím balíčku. Ale neříkejte to Pepovi. Co mi nemá říkat? Otočíme mořskou panu a druhá karta je kotva, která všechny karty před sebou chrání. Kdybych teď otočil mořskou panu, která už vyložená je, jsem samozřejmě trop, ale naštěstí získám aspoň tu zelenou potvoru s šestkou. Kotva i druhá mořská pana jdou na odhazovací balíček. Pokud zahraju kanón, bam, odstřelím ze soupeřova banku jednu libovolnou kartu. Pryč tady s tou vošklivou velkou sedmičkou. A co, když vytáhnu svůj pirátský hák? Potom musím ze svého banku vytáhnout jednu kartu, v tomto případě se rozhodnu pro křišťálovou kouli. Ta mi totiž pomůže. Já se díky křišťálové kouli můžu podívat na následující kartu na vrchu lízacího balíčku. A teprve poté se můžu rozhodnout, zda ji vyložím, anebo vrátím na jeho vrch. Co když se mezi vyloženými kartami objeví mapa k pirátskému pokladu? Potom si vemu odhazovací balíček, zamíchám ho a vezmu si tři karty. Podívám se a jednu z nich si vyberu, vyložím ji, musím vyhodnotit její efekt, pokud nějaký efekt má, a zbylé dvě karty vrátím na odhazovací balíček. Kraken je v skutku pekelná příšera. Musím vyložit přinejmenším dvě karty předtím, než se rozhodnu si karty kořisti vzít. V tomhle případě nejdřív vyložím kanón. To je fajn, odstřelím Pepovi truhlu. Ale druhá karta je zase kraken. Jsem trop a nezískal jsem nic. Všechny vyložené karty musím vrátit na odhazovací balíček. Šavlička. Tou vytáhnu z banku soupeře jednu kartu a musím ji vyložit. Nemůžu si však vybrat žádnou z barev, které už mám ve svém banku. V tomhle případě to tedy musí být kraken. A na programu jsou poslední dvě karty, klíč a truhla. Ty sami o sobě při vyložení nemají žádný efekt. Ve chvíli, kdy se však rozhodnu vzít si vyložené karty kořisti, můžu si vzít díky klíči a truhle stejný počet karet z odhazovacího balíčku. A konec je tady. Došel nám lízací balíček. Určíme tedy svoje skóre a kdo z nás vyhrá. Sečtu si nejvyšší hodnotu pro každý druh karet, to znamená trojku u klíče, šestku u křišťálové koule a tak dál, až po sedmičku pro mořskou panu a čtyřku pro hák. Moje skóre tedy dohromady je 1,30 a Pepa má jenom 6. Ajajaj, já jsem prohrál. Hej piráti, a teď když už všemu rozumíte, tak se koukejte pustit do hry. A nebo přiberte nějakou variantu.